Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na Netflixu rychle a jednoduše vyhledat filmy nebo seriály, které jsou nadabované v češtině. Pokud ještě Netflix nemáte a chtěli byste si ho založit a nevíte jak na to, koukněte do popisku videa, dám vám tam odkaz na video, kde Netflix společně zakládáme. Pokud už svůj účet na Netflixu máte, přihlašte se na něj a v pravém horním rohu klikněte na ikonku lupy, což je symbol pro vyhledávání, a do příslušného políčka vypište čeština. Poté, co toto uděláme, nám Netflix bude nabízet seriály nebo filmy, které mají český dubbing. Můžeme to tady zkusit, kliknu náhodně na jeden film, což je Pátý element, určitě všichni známe, a vidíme, je tady zvuk čeština, takže paráda. Funguje to. Toto by bylo pro video vše, pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.